Příjemný podvečer z potmělého stadionu Luďka Čajky. Dnes Zlín bude chránit svoji čest playoff. Hlavně proto, aby nebyl vyřazen. Pardubice vedou 3-0 na zápasy. Ne, že by Zlín nějak přehrávali jednoznačně, ale prostě mají více štěstí v koncovce. A to zatím rozhodující. Včera vyhráli ve Zlínu 6-3 a to prohrávali 3-1 ve druhé třetině. 5 brankami avšak obrátili utkání. Ale v tuto chvíli začíná čtvrtfinále mezi Pardubicema a Zlínem. Pardubice se nemají kam hrát. A to Zlín musí hned od začátku pěkně zvostra. Jelikož prohrát toto utkání by pro ně znamenal konec v sezóně. Marušáková střela sražená do rohu, kostka. Hamrlík. Veselý. Leška. Hamrlík. Leška. Ještě Jones hledal Lešku mezi kruhama, ale nenašel. Hamrlík, nahození. Růžička vyráží a Václav Benák, Bartek. Starý a je to 1-0. Pardubice otevírají skóre po 3,5 minutě. Hrací doby. Jan Starý v čase 3:29. Využívá střely Martina Bartka a doráží kotout za bezmocného hoštičku. Tohle není dobrý začátek pro Zlín. Na ledě druhá pardubická lajna vedená Petrem Sikorou. Proti němu Čajanková lajna. Galvas nahazuje kotouč. Čajanek Kubiš. Výborně Martin Ružička. Sikorova střela slažená Linhartem. Čajanek. Kubiš. Nahozený kotouč za branku Pardubic, tam je první Aleš Píša. Kolář. Hraje po lehkém otřesu mozku. Pro něho jedině dobře, protože neměl jasné výsledky. Ještě po tom minulém zápase Jirka Cetkovský. Hořčička kryje. Po předminulém zápase ještě neměl jasné výsledky, takže Pardubičtí musel čekat na jeho zdravotní stav až do včerejšího večera. Teď se potvrdilo pouze lehký otřes mozku. Tak to byla zatím největší šance Zlína v dnešním utkání. Martin Ružička ale výborně vykopl levým botonem střelu Kubiše. Sražená Benáková střela. Bartek. Udržel kotouč. Hořčička vyráží. A Hořčička musí podržet kotouč před Petrem Koukalem, který nebezpečně dotíral do zlínské branky. Bartek se nádherně opět vytočil z rohu, ale Hořčička výborně vyrazila pačkou. Zvání po levici zlínského brankáře. Nalenovský, Keller. Nalenovský. Keller. Stále Bedřich Keller. Bude se vylučovat. Zlín bude hrát přes svou hru. Dvě minuty do podržení. Dostává pardubický back. V čase 10:43. Václav Benák. Oslabuje svůj tým a dává Zlínu výhodu jednoho muže v poli. Hamrlíková střela a je vyrovnáno 1-1. 4 vteřiny trvala početní výhoda Zlína. Martin Hamrlík vyrovnává na 1-1. To byla rychlá a vyžitá přesilovka.
A Veli to trefil nádherně do horního rušku. S tímhle družička nemohl nic dělat. Vince opět dostával do zápasu díky využité přesilové hře. Poukal nebezpečně před hoštičkou. Ten ale Hammerlich chybuje. Bartek, výborně hoštička. Tvrdá střela Petra Koukala. A Koukal se střelem k ledu. Ztrácí helmu, musí vystřídat. Veselý. Leška, ještě Jones a Ružička na dvakrát. Vypichoval ten kotouč. Ještě Leška. Výborně, Ružička je na potřetí. Teď Setkovský. 2-1, starý. Starý a ten kotouč se odrazil od jeho hrustí. Naštěstí prozlý mimo. Setkovský. Horščička kryje. Kostka. Jones. Vrací Kostkovi. Střelec vyrovnávací branky Martin Hammerlich. Naházuje kotouč a tady je první Markovič. Mrha. Radovan Somík. Jeho střela. Markovič. Somík ještě mezi kruhama. Hoščička kryje i tuto střelu. Hazování po levici Luboše Hoštičky. Marušáková střela. Štěbrendl držel pásmo. Hoštička kryje. Toto nahození Jiřího Marušáka. Ryan Jones, nejlepší střelec playoff. Nezevteři mají pardubičtí. Dokonce první třetiny. Ale s tímhle už asi nic neudělají. První třetina skončí za stavu 1-1. Tak jako hodně minulých prvních třetin. Pardubice vedli. Zástavu Honzy Starého, který dorazil. Střelu Martina Bartka, ale pak v přesilovce vyrovnal Martin Hammerlich. Tohle byl gól na 1-0 Pardubic. Tohle byly šance z Lína, výborně Martin Ružička. No a tohle byl vyrovnávací gól na 1-1. Martin Hammerlich trefil pravý horní roh Ružičkovy branky. Před námi druhá třetina. Toto úspěšnější nahazování. Jan Starý byl faulován, ale dostává se do šance. Přesilová hra pro Pardubice. 2 minuty zasekání. Dostává Jan Veselý. Toto sekeru na Starého. Teda Ondřej Veselý. Takže 2minutová přesilovka po půl minuce hry ve druhé třetině. Uvidíme, co bude stejně úspěšná jako ta zlínská. Ale Zlínce na poprvé ubránil. Koukal. Přes celou branku. A Marušák dává gol. Pardubice vedou 2-1. Využitá přesilová hra. A Jiří Marušák. V čase 21.07 vrací vedení na pardubické hokejky. Nádherná střela, tam Hoštička nemohl nic vidět. Trefil to přesně k tyči. 2-1 pro Pardubice. Malenovský. Pojď za Ružičkovou bránou, tam je první Píša. Sikora, Kolář. A Hoštičková lapačka teďkon. Zabránila třetí brance Pardubic. Nádherná kombinace
Na jejich konci byl Petr Sýkora, ale Luboš Hrčička ikon vytáhl vynikající zákrok lapačkou. Ještě jednou nádherný zákrok Luboše Hrčičky. Kouká neúspěšně na zvání Kubiš. Papier, Čánek. Hamerlí, Kostka, bude se vylučovat. Z ním bude hrát druhou přestavku v utkání. Ještě Čánek, Papier. Zim má stále výhodu. Až teď končí výhoda. Na 2 minuty odchází Martin Bartek, faul loktem. Tvrdý zákrok Martina Bartka. To trochu přehnal. Ale Pardubice vyhrávají vodní vazování. Přes slovky Zlína. Sýkorová střela. Ještě to zkoušel, koukal z úhlu. To už za Ružičkovou bránou, Ružička nezachytá. A tak Zlín může kombinovat v útočném pásmu. Hamrlík. Střel z podobné pozice jako minule, Laperier. Výborný Ružičkův přesun. A teď koukal, vyhazuje. To už pro Petra Sýkoru, ale ten nemá sílu. Jones, Lapierre, Leška. Stále Petr Leška, výborně, Václav Benák. Robert Kousal. Snažil se zamotat hlavu obráncům Zlína, ale tomu nevyšlo. Pardubice mají Kotouč. Kousal! Další velké příležitosti. A Radovan Comík, 3-1. Mezi betony Hrčičky. Propasoval Kotouč. V čase 28-28 Pardubičtí vedou. 3-1. Nádhery tam Comík vyjel až před bránu. A mezi betony Luboše Hrčičky. Linhardt. Navenovský stražen kladu, Galavas také. Navenovský, Galavas. A Růžička si dává vlastní gol. Tak teďkon slabší moment pardubického brankáře. Martin Růžička si dává vlastní gol. A Hoštičko a Lapačka. 3-2 v čase 21:02. Nádherný zákrok Luboše Hoštičky. Veselý. Pardubice ale chybí v rozehrávce a může hrát Leška. Tu za brankou Pardubice, tam je opět Veselý. Veselý se dostává až před Ružičku. Veselý ho backhand, těsně mimo. Benák, koukal. Ale nepřesná přihrávka na starého, může hrát Zlý. Kubišova nahození, Marušák. Bartek.
Ještě Bartek bojuje. S kostkou, ale už odchází střída. Lapierre. Tak teďkom štěstí pro Pardubice, že Kubiš netrefil kotouč. Sikora. Hraje Jankolář. A Jankolář vyšuje na 4-2. Nedáš, dostaneš. Zlín nevyužil přečíslení 2-1 a Jankolář zužitkoval tuto příležitost ke střelení čtvrté branky po sítě PSG. Takže v čase 38-37. Pardubice opět odskakují do vedení o dvě branky a PSG v tuto chvíli dělí od konce sezóny opravdu jen krátká doba. Konkrétně 25 vteřin v tuto chvíli. Tedy ne 25 vteřin. Omlouvám se, to byla moje chyba. V tuto chvíli to 20 minut se dělí od vypadnutí z tohoto ročníku Tisvole Extraligy. Posledních 20 minut základní hrací doby. Pardubice nemají kam spěchat. Stačí jim hrát na čas. A nebo takhle jako Martin Bartek. Velmi chytře si vyjel až před Horčičku a ten musí likvidovat jeho šanci. Výborně, Luboň Hořtička je tam. Pardubice rychle vystřílali na ledě, druhá lajna. Petr Sikor ale prohrává hazování. Čajánek. Offside. Škoda pro Zlín. Situace 2-2 mohla být řešena stokrát líp než offsidem. Číša. Kolář. Sikora. Sikora se snažil najít skulinku ve výstroji Luboše Hořtičky. Píša. Sikora. A výborně Martin Hamrlík, kostka. Dlouhý pas na Čajánka. Kubiš, Čajánek. Výborný zákrok Martina Růžičky, který teďkon zabránil snížení na 4-3. Kubiš nádherně našel Čajánka a Čajánkou střelu ještě líp našla Růžičková lapačka. Klobouk dolů před Martinem Růžičkou v tuto chvíli. Martek, houkal. Nádherná kombinační hra starýho střela. Pouze do ramene. Houkal. Ještě starý to zkoušel. Stále jako ty čveře našeho Petr Leška, veselý. Stále Ondřej veselý, ale chybuje a tady je Václav Benák. Nedokázal zakončit, tak Leška se velmi dobře vrátil. Galvas, veselý. Stále Ondřej veselý, ale nemá komu. Až teď na Kubiše a Růžička kryje. Kolář. Cetkovský tyčka. Zvoní za zády Luboše Hořtičky. Kubiš. Kostka. Kubiš. Lapierre. Kubiš. Ještě Čajánek, sražená střela, ještě Čajánka darážka, těsně mimo, Kubiš. Čajánek, kostková střela, Růžička vyráží. Sikora, nová vyhrávka na Cetkovského. Milan nemá spoluhráče, tak pouze nahazuje na Hořtičku a odchází střídat. Čajánek,
A Fierova střela, Ružička si vyjela, zmenšil mu tak střelecký úhel. Bartek. Hledal, koukala za Mikovýma zádama, ale Mika výborně. Zatřelil přihlášku, jakom Bedřich Keller hledal svého spoluhráče před bránou, ale Petr Kouka zabránil. Koukal ještě hledal starého na zadní tyči. Míka. Kostka. Zlínu se krátí čas, už má poslední minutu. Malenovský. Ale Marek Malenovský veselý. Výborně Ružička offside a v něm kostka. Pardubice dělí od postupu 47 vteřin. Zlý naopak 47 vteřin do konce sezóny. A když Koukal vyhrává v hazování, starý Petr Koukal. A Petr Koukal ukončuje tuto sérii. 5-2 pro Pardubice, myslím, že je rozhodnuto. Pardubice postupují 4-0 na zápasy. Předvedli výkon velmi dobrý. Jak na svým ledě, tak na ledě Zlína, hlavně včera. Když otočili zápas ze 3-1 na 6-3. To byl asi rozhodující moment této série, protože Zlín měl domácí utkání nejspíš vyhrát a všechno by vypadalo jinak. Dneska Pardubice jsou od začátku utkání lepší. A vrcholí to tím, že Zlínu nastřílili Bůra v rozhodujícím utkání. Pardubice postupují. Zlín se sezónou loučí. Martin Ružička vychytal postup pro Pardubice. Velmi důležité zákroky. V přečíslení 2-1 zabránil snížení na 4-3. A nejenom v tomto utkání, ale v celé sérii chytal Ružička velmi dobře. Ještě podání rukou. Pardubice tedy jdou dál. Zlín se sezónou loučí. Tak třeba příští sezónu. To jde chlapcům z PSG. A zatím čau.